Všetko, čo chytil Brusel a jeho byrokrati do rúk za posledné roky, to pokazili. Dnes, když mluvíme o evropské integraci, tak skutečně mluvíme o něčem, co zakládá jakýsi nový evropský neoimperiální projekt, který šlape po základních demokratických zásadách a který ani neplní to, co evropská integrace po řadu desetiletí plnila. Protože ona dávala Evropanům určitou prosperitu, dávala jim určitý pocit bezpečí a do určité míry upevňovala jejich identitu. Když se podíváme na Evropskou unii posledních desetiletí, tak ani jedno neplní. O evropské prosperitě se nedalo mluvit už ani před Green Dealem. A všichni si pamatujeme, že na začátku ta Evropská unie byla určitým elitním klubem, do kterého jsme všichni chtěli vstoupit. A to, co zažíváme dneska, a i ty demonstrace těch rolníků, které se odehrávají nejenom tady v Praze, ale i ve Francii, v Německu, celoplošně jsou to obrovské demonstrace, se odehrávají proto, jsou důsledkem selhání Evropské unie. A Evropská unie selhává ve více oblastech. Evropská unie válkám nejen nezabránila, ale tu na Ukrajině se ze všech sil snaží eskalovat. Evropská unie a její státy jsou zcela jasně vazaly Spojených států amerických. Tady se úplně obrátil naopak ten systém. Ten elitní klub, který vždycky říkal ne, vezmeme jenom členy, kteří splní podmínky a snažil se držet země, které je nesplňovaly jakoby před těma dveřma, tak teď najednou se podbízí se zemím západního Balkánu, podbízí se Ukrajině, které nesplňují a ještě dlouhá léta nebudou splňovat ty podmínky, aby vstoupili. A i na tom je vidět, že se ta Evropská unie přetransformovala, já bych řekl, ve vehikl plnění geopolitických, strategických cílů a v podstatě geostrategických cílů Spojených států amerických. Európska únia nemá v súčasnosti zahraničnú politiku žiadnu. Pretože keby Európska komisia presadzovala európsku zahraničnú politiku, tak tá politika vyzerá úplne inak a nie likvidačne voči samotnej Európe. Tak proti farmárom, proti poľnohospodárom vedia nasadiť ozbrojené zložky, ale proti imigrantom nelegálnym, ktorí prekračujú hranice nelegálne, nevedia nasadiť nič. To je obraz súčasnej Európskej únie a práve z tohto dôvodu sa tá Európska únia nesmie a nemôže rozširovať, pretože nezvláda ani svoje vlastné vnútorné súčasné problémy. Jednoducho to nevedia riadiť. Německý ekonomický institut v Kolíně nad Rýnem to vypočítal na ty důsledky toho členství Ukrajiny přibližně na 130 až 100 miliard eur v příštích letech, které by museli zaplatit naši daňoví poplatníci. Ty peníze by chyběly právě pro naše občany, ať už je to na Slovensku, v Polsku, v Maďarsku, v České republice nebo u nás v Německu. Ukrajina vraj podľa európskych lídrov dosahuje výrazný demokratický pokrok. Opäť kolega Ivan David to tu spomínal. Ťažko hovoriť asi o nejakom demokratickom pokroku, keď boli zakázané opozičné strany, keď bolo zakázané prepojenie pravoslávnej cirkvi na nejakú ruskú patriarchiu. Je ťažko hovoriť o nejakej demokracii, asi keď bol zakázaný menšinový jazyk, keď je tam obrovská korupcia a ten štát sa nachádza vo vojnovom stave. Je asi ťažko hovoriť o demokracii, keď boli zrušené demokratické voľby. Uvidíme, v jaké podobě bude Ukrajina existovat. To dnes vůbec nevíme. Vůbec není zřejmé, jaký bude tvar Ukrajiny, kde bude mít hranice, kdo tam bude vládnout. Evropa a Rusko jsou prostě dva světy. Ty dva světy mohou spolupracovat, ale nebudou sjednoceny, nebudou součástí jedné struktury. Nedá sa očakávať akákoľvek racionalita od Európskej komisie, ktorá Európu ničí jednak svojou zelenou politikou, proti ktorej protestujú aj tu českí farmári. Nedá sa očakávať racionalita od Európskej komisie, ktorá ničí Európu dúhovou politikou, imigračnou politikou, ktorá ničí Európu hospodářskou a sankčnou politikou, ktorá ju ničila svojou pandemickou politikou. Já myslím, že bylo možná rozumný, když se evropská integrace v těch ještě 80. 90. letech bránila hodnotovým otázkám. Říkala, řešme ten trh, tady ty věci, a pak ti intelektuálové říkali, Evropa nemá být jenom o trhu, Evropa má být taky o nějakých velkých hodnotových otázkách.
No tak v těch posledních 20 letech se hodnotových otázek zmocnila. A víme, s jakým výsledkem. Akákoľvek otázka zaznie, odpoveď Európskej komisie je, potrebujeme viac Európy. Bola pandémia, potrebujeme viac Európy, potrebujeme zdravotnícku úniu. Potom prišla hospodárska kríza, potrebujeme hospodársku úniu. Finančná kríza, potrebujeme finančnú úniu. Teraz je bezpečnostná kríza kvôli Ukrajine, potrebujeme vojenskú úniu. Akokoľvek je položená otázka, odpoveď Európskej komisie je vždy, potrebujeme viac únie, viac Bruselu. Len ja som presvedčený, že viac Bruselu je práve zdrojom tých problémov a nie zdrojom riešení. Blíží se evropské volby a s nimi historicky první příležitost ukončit v Evropském parlamentu desetiletí trvající nadvládu socialistů, lidovců a liberálů.